Takže čau čau děj, mé jméno je TobianTV a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft a jsme na serveru Game Team a zahrajeme si Lucky Wars. Hrál jsem to jenom jednou tady tu hru a celkem se mi to líbilo, tak jsem to tady chtěl natočit. Takže jdeme na to. Tak jo, a jsme ve hře a jsme na nějaký, nevím co to je, a dostali jsme další level. Co nám padlo? Breving, ok. A jsme na nějaký včelovský mapě. Jo. Tak teď si vezmeme tady, to doufám, že není moc slyšet moje myš, protože by to bylo nepříjemné. A nikomu tam... Au! Jau, nějaký kripl. O, jak to praská, jak jsou menší lagy. Healed, ok. Jau! Spadni! Hnus jeden. Máme tu ještě nějaký lucky block někde, tady. Sheep. Jo, bez vám. Sheep jsem si vždycky přál. No, on zemřel. Nice, on zemřel. Nechtěl bych zemřít. Měl meč. Ale luk měl, super. Pápa, užij si to tam. Ty vole, on je furt já. To není dobrý. To vůbec není dobrý, už jsme jenom poslední dva a to asi nedám. Stačil schodit. Jo, já jsem vyhrál! Yes! Takže se uvidíme u další arény. Tak jo, jsme v další aréně a jsme na nějaký domečkový, nějaký hezký. Takový, mohli udělat zasněženou jako Vánoce, že jo. Když budou ty Vánoce. Já jsem si nevzal žádný kit. No nevadí, tak to snad bez kitu zvládnem. A psi! Je, yeah, sorry. Ty jsou mi... Normálně mazlík hráče to by se ze, mazlík hráče to by se ze. Nice, máme mazlíky. Zatím mi padají úplně samý dobrý věci, člověk. Zatím, no zatím, no. Úplně na nic, ale. Nevím, k čemu mi to všechno bude. Jaké brnko. Jenom tohle. Ne, jo, celý dobrý. Takže tak, já tady mám ještě lucky block. Chtělo by to, aby mi padnul meč. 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 No tak nejsem. Tak asi nám meč nepadne, si to rozmyslelo, že nám meč nepadne. Hele, tady máme. No bez vad, tak tady to asi nedáváme, no. Tak tady to asi fakt vůbec nedáváme. Jako někdo asi schodí. A ne, já jsem spadnul. Nějaký vyhul mě schodil. Tak uvidíme se u další areny. Tak jo, vzal jsem si kit Full Diamond. Což je super. A villager, co prodáváš? Vlnu na Sarsi. Vlnu nepotřebuju. O, oh, instant healed. Ne, na co mi je takhle, proč dávaj takhle.
Jako what the f... What? O 19 emeraldů. Ok, tak asi nic. Ještě tady máme lucky block. Prosím, enderperly. Prut, bez vám. A stejně mi spadnou dolů, takže mu to je úplně jedno. Vezmu si tady bloky. Točku tady položíme normálně, aby nám to tady ještě víc svítilo. Tady někde není lucky block. No to je, že víte, že je. Normálně jambus mi to dalo. Ještě tu nějaký není. Už jsme jen 4 a tamhle toho týpka pojďme sundat. Hezky do středu ho sundáme. O 80. level. Nice, a máme mazlíky. Nevím, odkud nám ani padly, kdy nám padly vůbec. Perla. Crafting, bezva. Studánka nám padla, normálně studánka nám padla. Crafting zase, pane bože, ty craftingy tu padaj. Ty vole, ne! Aha, tak se uvidíme u další arény. Tak jo, jsme v další aréně, jaká státuje za 2 sekundy a jsme na nějaký hezký biomový a to se to bude startovat za půl hodiny. Tak jo, a jdeme na to, máme tady full zase to, jsem si koupil, protection 1. Vyberu si tady česky, tady je možná, tady jenom jedna zase. Protože v těch českách nic jiného nepadá než tady to. Takže tak, obsidian, omg. Jablíčka. Vlna, to se nám úplně hodí mega. Co teď? Bloky. A enderperla žádná normálně. Hele, budem stavět ze skla. Normálně žádný lucky block už. Ještě tady máme lucky block. Golden apple, nice. Tak. Ten týpek je furt deal. To není vůbec dobrý a já tady vidím, jak to tady ničí lucky blocky normálně. Incendio, bez vám. Minecraft, normálně. To by parkouráčisko? Normálně to neumí parkouráčisko, ale dneska mu to fakt nejde. Jsem řekl po píčovinu, ale to je úplně jedno. Šup. Jo, tady je lucky bloku normálně. Normálně tam toho týpka schodím. Pojďme na něj. Na toho sponzora, nebo co to je. VIPčko. Já zemřel! Já zemřel! To je
tak se uvidíme u další arény. Jo, jsme v další aréně a tady je parkour, koukám. Vezmeme si zase tady ten kit. A koukám, že tady máme parkour, jáčik. Tak by mě zajímalo, kdo to přeskáká, protože to TNTčko hned spadne. Bojím se kaktusu. Jaj, teďkom byl nějaký drop FPS, jak normálně, tyjo. Máme meč dřevěný, jsem úplně nadšený, tyjo. Hej, jo, TNTčka. Teda zapalovač. Pěkný giant, teda slime. Tak tady si vezmeme ještě nějaký lucky block, tyjo, tady jich je. Tak si zničíme tady to. Tak. Tady dáme lucky blueček. Oh, diamond! Jo, já mám vlastně diamond sword. Já jsem kokos. Prut. Co tady? Oh, nějaký sklo. Expy chci. Já nemám, oni spadli do voidu. Proč se mi zdálo, že jsem měl jump boost? Co mi ale fakt jenom zdálo, jenom zdálo. Ups. No já spadl! No tak se uvidíme u další arény a to bude poslední. Tak jo, jsme v další aréně a tady to vypadá jako nádherná mapička. Jenomže. Tak jako hezká mapa nemusí být. O, 11. level. Oh, nice. Ender pearly. Oh, yes, ender pearly. Slowness. O, tak tady zase někdo získal level taky jako já dneska. Normálně, tyjo. Já měl takový štígro. Takový štígro jako, když se kouří s mlýna. X-battle. Neexpíme se. Yeah. Cože, to mi padá jako skeleton hlava. No, konečně. Šípy. Tak, na koho jdeme? Fail! A teďkom? Zabil jsem VIP, ale fail, už nemám žádnou ender pearl. Jak bych to řekl, nemám žádnou ender pearl, ale tam měla ty vole, tam měla u sebe diamond věcí. Normálně a to je měla kit. Ta holčanda měla si vzít kit a pak by mě možná porazila. Protože já fightyáč, já vůbec nevím. Další věci, no to si ze mě děláš prdel. Ender pearly spadly do voidu. To by jáš parkouráčák. Mazlíci. Tak to jo. Tak ty beru normálně. Musím vyházet ty nepotřebné věci hnusný. Chujovský. No, jídlo se hodí, tady to ale stejně vyjádříme do vojdu, tak. Yes, já vyhrál! Tak jo, já si myslím, že by to z tohoto dílu mohlo být opravdu všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. Já se s váma loučím a čau, jen chci podotknout, že to je advent hashtag 2. Takže čau.